Siberian Beast. Čau lidi, zdraví vás opět GTA.cz, no vítám vás u dnešního videa za GTA San Andreas Multiplayer, neboli zkráceně řečeno Sampu z Votlovska. A dneska tu máme další díl a dneska dorazíme na tuning. A já jsem si teďka musel relognout, protože už to natáčím po druhé, ale to už je jedno. Takže já teďka projdu pro Hotringa a on začíná v 30, takže jestli to stihneme do 15 minut, tak já to potom střihnu. Takže já si pojedu pro toho Hotringa, protože bych ten Hotring tuning rad vyhrál. Měl začít v 15.10, nakonec se to protáhlo, já jsem tohleto video už natáčím nevím po jaké době, nevím fakt, takže vlastně ne po jaké dlouhé době, natačím ho po třetí. Ano, začal jsem o půl třetí. A kolik je teďka? Predám auto Jumper. Jumper. To Polak. Vole, už tam je dost lidí. No to je jedno, to úplně v pohodě stihnu. Tak. CS, Counter-Strike 1.1 a CSGO. Taky jsem si chtěl stáhnout. Ale ti dementi, vole, zrušili Pirát Bay, vole. Mi tam nejde nic napsat. Jumper, co jsem ještě neslyšel. Já si vezmu tady tuhle tu dodávku, co je tady, ne dodávku, ale limuzínu, která by měla mít nitro, myslím. Postal peníze. Že by měla? Jo, super. Tak. Jestli ten tuning vyhraju, tak 350 je nejvíc. Takže bych mohl mít docela slušný balík peněz. Takové peníze jenom tak, za to, že se tam projedu tam a zpátky. Sice to je půl hodina, ale za tu ten čas to stojí. Ale nevím, jestli to stihnu. 15.13, 15.30 vyhlášení. Jo, to stihnu. Koupím apeky v Sofolovo na víc dnů. Volím Zohana. Nezvolte Zohana, volím Zohana, cena dohodou, jestli máš, tak mi prosím napiš PMO 80, děkuju moc. Tak beru Hotringa. Ještě mi neříkejte, že tu není. A je, dobré. Zas je respawnu, když jsem se odpojil. Takže se nebudu odpojovat. Takže tady. A jedem, rychle. A teďka bych se úplně nasral, kdyby mi to prostě to video zase mělo změnu jako předtím. To bylo úplně prostě na nic, no. Ale to stihnu. Akce od JCB. No, ten se tam nějak lagnul.
kickstart. A teď si musím označit tohle. Tady nájezd na Mount Chiliad. A Gerem, co máš za tuningovou káru? Co to máš? Kámo, co děláš? Je, ty máš tuhle tu sračku, kámo, tak já ti pomůžu v jedné věci. Dívej. Pojď do vody, nejdeš do vody. Hele, ty jsi nějaký rychlý. Mi přijde nějaké divné. Tak pojď, no vole, já vypustím nitro. Vole, level 4, tak jsi fakt borec. Tak, vole. No vidíš, odpojil se, teďka to naper do vody a mám trošku větší šanci, že vyhraju. Pain, pen spray, pen spray, vole, to jsem ještě neslyšel, pen spray. Lol, pen spray, ještě blbě napsané, se píše spray i, vole, tvrdé, ne pen spray, vole. Co to má, co ty máš za auto? Vole, ty máš, vole, Infernuse, že jo? Full tuning, že jo, ti luxusně kouří. To je full tuning, že jo. Ne, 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 ne. Jsi až prdel. Mám štěstí. Jsem to nepřevrátil. Vůbec. Tak, tady máme čtyřkolku. Kvuat se to píše. Kvet. Hlavně tam musím dojet a nerozsekat se. Já mám šanci, že to vyhraju. Mám, ale ne sice velkou, ale mám šanci. Takže když to vyhraju, tak jsem dobrý. Pornosaurus, jo, vole. Pornosaurus, vole, to je úplně divné. Pornosaurus. Vole, da fuck, to je jméno. Ne, už ne, už ne, už ne, už ne. Dobré, předtím to tady přede mnou někdo převrátil, dokonce dva lidi to tady přede mnou převrátili. A oni jeli trotič rychle, vole, nějaký chlapek vypouštěl nitro v Blista Compact, vole, přede mnou tady. Vole, foto ho možná měl, já nevím, ale převrátil to, vole, hned mu to bouchlo u držky, byl mrtvý. Tak, vypust nitro. No, mám nějakou menší šanci, že to vyhraju. Malou, fakt malou. Ne, do, dobré. To by se potom vyplatilo vypustit nitro. Když po 10 už mi zmizí a potom se může stát to, že nevyhraju tuning dvůli jednoho nitra. Když 12 minut, to bych tam mohl zůstat. Nebo ne? Tak. Čím je tam víc hotringů, tím je to horší. Akce od ICB. Tak. Ha. Tak pojď. To dáme. To už tam dojedu. Jo, to už úplně v pohodě. Čekaj, jedu vůbec dobře? Nejdu já nějakou dlouhou cestou? Tak. Freddy. Má vůbec těch dohromady nějakých 700? Ne. Se podívám, až tam radši. Tak co ty máš za auto? Aha, taky hot ring. Ne! Jo! Rozbité dveře, nabouraný, jak vidím, není full tuning. Tak. Tak pojď. Předáváš hot ring.
10 milionů. Nebo já střih dávat nebudu, nebo budu. To je kdo? Pět milionů minimálně. Vela strašná. Už mám. No, to je jedno. To psat nebudu. A já dám asi do 25 střih. Takže zatím čus. Já jsem ten tuning vyhrál. Jak se si teďka můžete lidi všimnout, já jsem ten tuning vyhrál, ale já jsem to nenatáčel kvůli 25. Prostě v těch 25, protože já jsem na to zapomněl. Takže já to asi ukončím, jenom se tady podívám. Prostě vyhrál jsem 350k. Takže já vám děkuji za sledování. No a čau. Ciao.